Dobrý den, milé posluchačky a milí posluchači, od vltavského mikrofonu vás zdraví Hana Slívová. Vítám vás u poslechu Art Café, které bude trochu jiné než díly předchozí. Věnujeme ho totiž bilanci právě se končícího roku. Co se v kulturním provozu povedlo a co by naopak bylo dobré vylepšit, co nám dělalo radost, co jsme rádi poslouchali, na co se rádi dívali a na co se těšíme v roce příštím, tak o tom všem budeme v následující hodině debatovat ve čtveřici s mými kolegyněmi Hankou Malaníkovou, Terezou Liškovou a Anou Herza-Tidlitátovou. Ahoj, díky moc, že jste si udělali čas. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Bilancovat budeme také tak trochu hudebně a já bych ráda v Art Café dala teď prostor hudbě Karla Markitána. Jehož jméno možná budou naši posluchači znát z folkrockové kapely A.G. Fleck, kterou Markitán v roce 1977 spoluzakládal. A.G. Fleck funguje dodnes, ale letos 70-letý Markitán dál píše i své vlastní písničky. Hodně se tento rok mluvilo o novinkách Markitánových vrstevníků Vladimíra Myšíka anebo Vladimíra Merty. To pestré album Karla Markitána je muzika, ale zůstalo stát trochu bokem a to je, myslím si, velká škoda. Markitán na desce hudbu jako takovou velebí, říká o ní, že je to nejdůležitější věc hned po základních životních potřebách. A je to právě hudba, která Karla Markitána drží v životním optimismu. A snad i proto na desce tak přívětivě zpívá o stárnutí. Třeba právě hned v titulní skladbě Je muzika. Ve vltavském Art Café dozněl hlas Karla Markitána, jeho píseň Je muzika zařadila Hana Slívová do bilančního dílu a celé jeho letošní stejnojmenné album vřelé doporučuji k poslechu. Spolu s Hankou Malaníkovou, Terezou Liškovou a Anou Herza-Tidlitátovou se chystáme letošní rok v kultuře bilancovat, tak pojďme rovnou na to. Co se podle vás v České republice letos povedlo, co vám udělalo radost, ať už diváckou, posluchačskou nebo systémovou? Aničko, prosím, začni. Tak něco, co mě dlouhodobě zajímá a čemu se věnuju často i ve svých vysíláních Art Café, jsou podmínky, ve kterých umění a kultura v České republice vůbec vzniká. A tak mě potěšilo, že letos vyšlo několik výzkumů, který se právě těmto tématům věnují. Na rozdíl od zahraničí nám často systematická data chyběla a teď je to příležitost, aby ty diskuse se mohly posunout právě na základě těch dat. Chtěla bych teď jmenovat 3 studie, i když jich bylo mnohem víc a doporučuji dohledat online nebo nějaká shrnutí, různé články už vyšly v různých médiích. První se týká tématu duševního zdraví v českém filmovém průmyslu. Studie Insight byla odprezentovaná na konferenci teď v polovině listopadu a stojí za ní Asociace českých kameramanů, Asociace režisérů, scénáristů a dramaturgů a Asociace filmových střihačů. Hodně mě na tom zaujalo, že to je poprvé od sametové revoluce, kdy se tyhle asociace spojily, právě aby zdůraznili, proč je tak důležité mluvit o duševním zdraví. Jak by se podle tebe tato studie měla odrazit v tom praktickém provozu? Přemýšlela jsi o tom nebo slyšela jsi něco o tom, jestli nějaké třeba skupiny profesionálů budou tyhle ty poznatky nějak aplikovat? Myslím si, že je na to trochu brzo ještě, ale zaznamenala jsem, že například na FAMu vznikne samostatný předmět, který se věnuje výstupům z této studie a že studenti, tuším produkce, budou mít možnost s autorkami studie mluvit a vlastně na základě toho potom plánovat i vlastní práci. Hanko Malaníková, ty jsi tu přikyvovala, je to téma asi, předpokládám, i pro vás v divadle. No, já tu nadšeně přikyvuju z mnoha důvodů. Jednak jsem chtěla říct, že je pravda, že nám chybí data, ale nejsme teda jediní. Já jsem si dohledávala, že v souvislosti s dobrou zprávou o tom, že byl schválen status umělce, což je zároveň ale možné zařadit směle do rubriky Co se nepovedlo. Takže se k tomu možná ještě dneska vrátím. Tak když fungovaly vlastně přípravné debaty a právě taky, které inicioval Institut umění Divadelního ústavu, tak tam také vlastně ve spolupráci se zahraničními odborníky přišlo na řeč, že existuje velmi málo dat o tom, jak funguje kultura, především samozřejmě pak ta živá nebo ta nezávislá. Tak jenom podporuji, nebo mám radost, že se nám tady množí výzkum. Čili jsou prostě témata, která je potřeba nejprve otevřít, aby se potom
s tím dalo nějak dál pracovat. Aničko, chtěla by si zmínit ještě nějaký další výzkum? Mám ještě 2 studie, které krátce zmíním. Já věřím, že se jim budeme věnovat i ve vysílání v příštím roce, protože jsou hloubkové a já bych vám toho chtěla o nich říct hrozně moc, ale bohužel v tomhle formátu se do toho nevejdeme. Tak první se jmenuje Ženy u filmu a jak název napovídá, tak zkoumá zastoupení žen ve filmovém průmyslu v České republice, ovšem za posledních 30 let. Tuhle studii si zadala Asociace producentů v audiovizi s podporou Fondu kinematografie, takže já se moc těším na to, jaký to potom bude mít konkrétní dopady, co z teorie přijde do praxe. A potom tu třetí upozornila bych na dotazníkové šetření Být novinářem a novinářkou v Česku od spolku Ženy v médiích, který se věnuje pracovním podmínkám, slaďování rodinného a pracovního života a zkušenostem s obtěžováním a násilí českých novinářů a novinářek nejenom v terénu, ale bohužel i v redakcích. Ty jsi mi říkala, když jsme se připravovali na tento pořad, že máš za sebou letos jeden extra pěkný kulturní zážitek, který se tedy netýkal České republiky, ale přišlo mi fajn ho zmínit. Je to tak. Týká se toho i píseň, kterou si teď zahrajeme, a to je Remember Me od Found Wood, zpěvačky příslušící k původním obyvatelům Severní Ameriky. Já jsem na tuhle píseň přišla díky tomu, že jsem se účastnila festivalu Ridu na severu Norska, poblíž finských hranic. Je to opravdu hodně daleko, hodně na severu. A je to právě festival kultury původních obyvatel, a to jak z oblasti Laponska, tak i celého světa. Odehrává se v červenci v takovém krásném ledovcovém údolí a jestli posluchači viděli film Slunovrat, tak si možná dovedou představit tu vizualitu, protože to právě probíhá v době polárního dne a je to opravdu unikátní zážitek. A jak ses dostala na takový festival? Co ti tam přitáhlo? Přitáhla mě tam turistika a moje neutachající touha po kultuře. Dobře, tak pojďme se teďko pustit zpěvačku Found Wood a představit si, že jsme někde zhruba na půdorysu filmu Slunovrat. V bilančním dílu Vltavského Art Café pokračujeme dál v tom, co se letos povedlo. Hanka Melaníková dává své tipy. Já mám radost za to, že nová síť servisní organizace pro kulturu otevřela v Brně novou pobočku. Ten, kdo trochu tuší, co všechno obhospodařuje nová síť a jak funguje, tak asi se mnou bude souhlasit, že si tedy zaslouží velkou jako poklonu, protože to například jsou bezplatné konzultace k mnoha různým grantovým výzvám, bez kterých by si lidé z kultury podle mě moc neporadili. Takže já mám radost, že se rozrostly do Brna a pak doporučuji knihu Spolu neskrotní Luďka Čertíka. Jsou to eseje o krajině, o chůzi, o naslouchání. Luděk Čertík je členem Potulné univerzity Pilgrim, Potulná univerzita přírody. Já jsem ji jednou měla v Art Café a od té doby se na chůzi krajinou a vůbec na krajinu koukám úplně jinak. A tahle kniha v sobě tuhletu esenci toho vlastně zachytila a taky je pro mě hezkým příkladem toho, jak zaplať pánbůh se zmnožuje takové naše přemýšlení o tom světě kolem nás, jako o světě, ve kterém jsme jenom jednou součástí a to ostatní kolem jsou partneři. Ta krajina, ty živočichové, ta neživá příroda. A tak to je dobrá knížka. Taky jsi mi říkala, že by si ráda zmínila aktivity kolem Ridiny Ahmedové. Ostatně její hudbu si za chviličku také budeme dneska pouštět. Bude to hudba z letošního alba skupiny Hlas Kontrabas. Děkuju, že mi to připomínáš. Na to bych nechtěla zapomenout. Ridina Ahmedová je taková renesanční umělkyně. Já ji nebudu představovat, protože posluchačky a posluchači asi tuší, ale co se mi moc líbí, je její tvorba, která se vlastně týká toho, kdy se umělec na té teď jako divadelním jevišti vlastně ocitá sám se svým autobiografickým příběhem a to divadlo se najednou stává takovou osobní zpovědí, která velmi jako silně vypovídá o takových tématech, jako je třeba body shaming. Teď narážím právě na její představení Sádlo a také na podcast Sádlo a
Takových lidí, kteří tímto způsobem v posledním roce třeba pracovali, mi přijde je víc. Vys oceňované představení Iris, herečky Iris Kristekové, která vlastně zpracovává její vlastní osobní trauma. A ta hranice je najednou hrozně tenká mezi tím tou autobiografií a tím intimním a tím veřejným sdíleným s publikem. A je to teda zajímavá výzva, jako umělecká a zajímavý zážitek divácký. Já ještě dodám, že rozhovory s Iris Kristekovou i Ridinou Ahmed a taky reflexy jejich práci si můžete poslechnout samozřejmě u nás na Vltavě i z archivu na adrese vltava.rozhlas.cz. My si tedy teď budeme hrát hlas kontrabas. Je to album založené vlastně jenom na hlasech a na tónu kontrabasu. Posloucháš ty písničky doma ráda? Moc ráda a navíc teda to je hezké takové napojení, že oni také byli natáčené na Islandu, tak tady je další jako takový severský, zazní tu severský tón. Teďko si ve Vltavském Art Café pustíme skladbu Kulery B od skupiny Hlas kontrabas, ve které zpívá také Ridina Ahmed. Tak to byl Hlas kontrabas ve Vltavském Art Café. Autorkou této skladby je před chviličkou zmiňovaná Ridina Ahmed. Tipy na to, co se letos povedlo, dodám i já. Jednak bych velmi ráda zdůraznila aktivity Západočeské galerie v Plzni. Je to jedna z regionálních galerií, které se podle mého názoru velmi daří dělat zajímavé aktuální výstavy. Jednou z nich, která se letos obzvlášť povedla, byla výstava očima France Kafky mezi obrazem a jazykem. Byla to jedna z celé řady kafkovských výstav k jeho letošnímu výročí. Výstavy jsem viděla v Praze, v Doxu, také v galerii Klenová v Klatovech. A tahle ta výstava byla velmi zajímavá tím, že tam nedocházelo k interpretaci France Kafky jinými umělci, ale autorka výstavy, paní Rakušanová, kunsthistorička, se jaksi soustředila na Kafkovy vizuální inspirační zdroje a vlastně jeho přemýšlení, jeho psaní zasadila do dobového kontextu. Nevěděla jsem například, že Max Brod se pokoušel o Kafkovo přijetí do 8. Nevěděla jsem také o Kafkově lásce k japonskému umění ani o úzkostné kontrole a zpochybňování ilustrací proměny. To všecko souviselo s tím, jak Kafka přemýšlel o vizualitě, o doslovnosti, o nějakém prostoru pro interpretaci vlastního díla, čili tato výstava se velmi povedla, již samozřejmě k vidění není, ale kdybyste třeba měli možnost si sehnat katalog, tak velmi doporučuju. A stejně tak ráda poslouchám debaty, které zorganizovala nově vzniklá cena literární kritiky, do které se spojili zástupci A2, Reví Prostor, Hostu, Tvaru a Reví Souvislosti. Jsou to diskuze o literatuře, které tady podle mého názoru chyběly. Uvidíme, jak se ceně literární kritiky příští rok v březnu podaří najít to místo na scéně. Každopádně už ty debaty o literatuře, o poezii, o proze, o tom, co stojí za to číst, co se povedlo, co se nepovedlo, podle mě jsou velmi dobrý vklad na naši scénu a stojí za to si je poslechnout na streamovacích platformách, ku příkladu. Tak to byly moje vklady a teďko bych poprosila Terezu Liškovou. Tak já jsem si připravila takové 3 balíčky. Prosím, pojďme rozbalit. Jeden z nich se jmenuje Něha a do toho balíčku Něha, povedených projektů nebo zážitků, prožitků. Tak z něj bych vyndala knížku pro děti, jeden po druhém. Její autorkou je Marianne Dibuk. Ta knížka má 56 stran a spoustu obrázků. Přeložila ji Eva Sládková a vydala letos Host. A je to prostě něžné čtení o sounáležitosti zvířátek. A já, když jsem si ji četla se svým synovcem, tak mi to připomnělo ty prožitky, když jsem jako malá četla Medvědici Flóru. A myslím si, že takovéhle knížky a takovéhle čtenářské zážitky vlastně i v tom rodinném nebo širším kruhu jsou vzácné a podmanivé. Čili je to kniha, kterou si tedy užijou jak dospělí, tak děti? Je to taková ta knížka na to společné čtení nebo prohlížení? Já si myslím, že jo, nebo pro mě to tak funguje. Pak tady mám balíček humor a satira. A z toho vytahuji své oblíbené sametové posvícení a průvod, který chodí
už pravidelně 17. listopadu Prahou. Jsou to masky, které vyrábějí s podporou lidí, kteří tady za tou iniciativou stojí, různé školy, občanské iniciativy. A je to pro mě úžasný, živelný, podmanivý, hudební, pohybový zážitek, při kterém mám pocit, i když tu masku zrovna nemám, že ten prostor toho města, toho světa je náš a že se v něm můžeme svobodně pohybovat, vyjadřovat svoje emoce a být v něm spolu s ostatními. Možná Hanka potvrdí. No já ten tip naprosto podporuji, ale já jsem teda trošku jako ve střetu zájmu, protože jsem letos sametové posvícení moderovala a několikrát v minulosti jsem to už dělala. Ale je pravda, že síla satiry je vlastně neuvěřitelná. To je jako věc, kterou tady úplně jako nepěstujeme a měli bychom. A do balíčku humor bych ještě přidala dokumentární film Echt, film o malíři Janu Mertovi, který natočil Tomáš Merta, i když je to dílo, které vypráví mimo jiné o vztahu malíře a obrazu, ukazuje fascinujícím způsobem pro mě, nebo civilním, ale zároveň velmi pravdivým vztah člověka a jeho díla a obrazu. Krásně vykresluje to malířské gesto, tak ale přináší i spoustu humoru do té tvorby, která může být pro toho autora zdrcující a náročná. Tak to mi přijde taky velmi silná kombinace. A pak... Já jenom možná dodám, tohle to byl film, který se letos promítal na Jihlavském festivalu, takže možná, že by v budoucnu mohl být třeba na platformě Da Films. Nekontrolovala jsem to, nevím, ale přidáváme tedy další tip na platformu dafilms.cz, která jaksi je zdrojem celé řady zajímavých dokumentů a nejen dokumentů. Myslím, že v Mozaice Jan a Tomáš Merta zmiňovali, že budou klidně ten film promítat i v domovech seniorů a seniorek, takže na něj možná bude možné narazit leckde. A pak tady máme ještě poslední balíček a ten se jmenuje Pravda. Nikdy dost. A kde já ji velmi spolehlivě nacházím, tak to je malá pražská galerie Art Brit Praha, kde mě v posledním roce oslovila, nebo vlastně nějakým způsobem dojala, hluboce se mě dotkla. Například výstava polských autorů Postavy, prostory. Kurátorem této galerie, a myslím si, že kvalitou těch výstav vytrvalou, které se tam pořádají, stojí Jaromír Typlt. A ještě takový malý dovětek. Pravda samozřejmě není jenom v Praze, je všude. A myslím si, že i z mojí zkušenosti letošního léta ji najdeme i na Biskupickém safari, což je také dílo Art Brit, za kterým stojí Anežka Blechová. Je to pozoruhodné místo plné zvířat. Terezo, kdyby se posluchači chtěli jít podívat do té galerie Art Brit, kde sídlí? Je kousek od Karlova náměstí v Praze na rohu ulice Dittrichova a Reslova. Je tam trošku zastrčená za jedním z těch kostelů, ale vytrvejte, najdete ji. Hledejte. Terezo, ty jsi taky připravila hudbu, kterou si dneska pustíme. Je to hudba slovenská, Džumelec, Erik Sikora, výtvarný umělec a také takový Art Brit trošku písničkář, a nebo Petr Kolárčik, tak který z nich teď zazní? Já bych začala trošku z ostra a pustila bych si single Robota, který vyšel letos v létě a jeho autorem je právě Petr Kolárčik. Myslím si, že v mnoha ohledech vystihuje situaci naší reality v kulturní oblasti a to album, na kterém ten single vyšel letos na podzim, se jmenuje Čas na směnu. Hlas Petra Kolárčika a jeho skladba Robota nás oslím můstkem přenáší do dalšího bloku, ve kterém budeme řešit kulturní průšvihy, alias co se nepovedlo. Petr Kolárčik, ačkoliv tedy studoval v Praze na Akademii výtvarných umění, tak, jak jsme slyšeli, pochází ze Slovenska. A právě to, co se aktuálně děje na Slovensku, ve slovenské kultuře, kterou si jaksi začala uzurpovat malá politická strana SNS,
která nominovala na Ministerstvo kultury Martinu Šimkovičovou. To si myslím, že je velmi důležité sledovat, abychom věděli, kam by to také jednou třeba čistě teoreticky mohlo dojít u nás. Martina Šimkovičová ve vedení Ministerstva kultury v podstatě dělá, co chce, odvolává jednoho ředitele, ředitelku fungujících institucích za druhým, na jejich místa dosazuje úředníky, lidi, kteří s danou pozicí nikdy neměli nic společného. Ku příkladu ve Slovenské národní galerii už je to asi 3. ředitel během několika měsíců, ale nejde jen o to. Samozřejmě Ministerstvo kultury pod vedením Martiny Šimkovičové odmítá jakýmkoliv způsobem podporovat menšiny, neziskové organizace, to, co se děje na Slovensku s veřejnoprávními médii, jejich rekonstrukce, která je vlastně ale zcela nefunkční, tak to jsou všechno věci, které se na Slovensku teďko dějí, které nejsou v pořádku, je důležité je sledovat. Je důležité na ně upozorňovat, kdybyste si, milí posluchači, chtěli v klidu prostudovat, co všechno se vlastně za ten rok a kousek, kdy je Martina Šimkovičová v čele Ministerstva kultury na Slovensku stalo. Stihla toho docela hodně. Doporučuji stránky Kulturní štrajk, kulturnystrajk.sk, kde je 80stránková studie, která rozebírá všechna špatná rozhodnutí, která Martina Šimkovičová udělala. Nevím, jestli k tomu chcete něco dodat. Pro mě je to letos rozhodně nejhorší věc, které jsme svědky v kultuře. Já úplně souhlasím a bohužel to není ohraničené prostě letošním rokem, protože to je teprve začátek stabilizace. A je to opravdu velice nebezpečné. A ty mechanismy probíhají všechny v rámci demokratického zřízení. Všechno to jsou prostě jako demokratickým způsobem. Teď myslím jakoby volby těch lidí. Strana SNS dostala přes 5%, byla zvolená. Samozřejmě přesně. Další věc je, že už se na Slovensku zrodilo několik petic, které si přejí odvolání ministryně kultury. Podepsalo téměř 200 000 lidí. Petice je legální nástroj, ale aktuálně zjevně nic nezmění. Čili co můžeme dělat? Můžeme na to upozorňovat a to je tak všechno, ale považovala jsem za důležité tohleto zmínit. Jo, a mně to nepřijde málo, protože opravdu jako je to velice nebezpečné a jsou to sousedé. Myslím, že to, co můžeme dělat, je taky uvažovat o tom, co můžeme dělat, kromě tohoto sledovat a komentovat. Myslím, že jsou výzvy v současnosti a budoucnosti. Ale když už jsem měla tu škatulku humor a satira, tak například, když se na Slovensku začalo mluvit o tom, že se DPH na knihy zvedne z 10% na 23%, tak to vygenerovalo minimálně v té internetové kultuře obrovské množství vtipů, satiry a memů. Já neříkám, že tímhle se dá zvrátit běh světa, ale přijde mi, že to je zase jeden z těch kulturních fenoménů, který je silný, živý, živelný, může mít taky různé baléry a různé dopady, ale vidím v tom velkou sílu. A mně přijde užitečný i proto, že to je zase jako jiný kanál jazykový, který může být, ke kterému můžou být otevření lidé, které jinak prostě kultura moc nezajímá, anebo je tyto debaty prostě už moc frustrujou a nejsou jako ochotní je podstupovat, ale jednomu pěknému memu ten dokáže často říct víc než dlouhá diskuze. Říká Hanka Maleníková. Já ještě dodám, že velkou práci v tomto směru na Slovensku dělá jako příkladu spisovatel Michal Hvorecký, který neúnavně diskutuje, jezdí i k nám na debaty, vysvětluje, co se na Slovensku děje, takže Michala Hvoreckého třeba na Facebooku sledovat také je docela dobrá věc. Aničko Herza Tydlitátová, máš taky nějaký svůj tip na to, co se nepovedlo? Já bych se tady připojila k panující náladě. Už mě v tuhle chvíli spíš napadlo, co se povedlo, a to konkrétně na Vltavě, ale nevím, jestli už se blížíme. Jestliže jsme se shodli na tom, že Slovensko je největší průšvih letošního roku, respektive je to trochu co se děje, alibistické, to, že? Co se děje, od nás, to si přiznejme. Já bych tady klidně hovořila chvilku o statutu umělce, ale to je pravda, že to je něco, co se nakousla na začátku, tak pojďme. To jsme slíbili posluchačům.
Já vím, že není času mnoho a opět je to poměrně komplexní téma, ale jenom aby to nevypadalo, že když v dubnu schválil parlament statut umělce, takže tím to vlastně skončilo, protože ho schválil v tak okleštěné verzi z všelijaké a velmi široké možnosti, jak podpořit živou kulturu a ty, kteří v té kultuře pracují. Zůstal vlastně jenom dobrovolný registr, který slouží jenom k tomu, že kdyby náhodou přišla nějaká nová pandemie COVID, takže budete registrováni a pak se k vám třeba může rychleji dostat nějaká pomoc. Ale pak už jenom jako další druhá věc je, že je možné soutěžit, tedy opět znovu být jakoby v soutěži se svými kolegy a kolegyněmi o nějaká stipendia. A to je vlastně všecko, co současný statut umělce jako nabízí. Tak je to pro mě v podstatě spíš jako z rubriky, co se nepovedlo. Ale samozřejmě díky za to, že jsme se někam dostali. Ale pokud to takto skončí, tak je to teda velmi nepovedené. No, doufujeme, že neskončí, že je to prostě další start něčeho, co tady nikdy nebylo a jsou to sliby z Ministerstva kultury o tom, že budou pokračovat další mezirezortní debaty, ale ty sliby vlastně nejsou nějak specifikovány, nemají žádné časové rámce. Tak no nic, budeme to sledovat. Budeme to sledovat. To bylo skoro výstražné. Ano, já to budu sledovat. Tak slibme si, že Hanka příští rok uspořádá alespoň jedno art café na toto téma. Pozor, Hanka má brýle. Ano. Anička má také brýle, ale nevím, jestli to souvisí s tím, co se podle ní letos povedlo na Vltavě. Tenhle oslý můstek asi v tuhle chvíli nedovedu udělat. Nejsou to plavecké brýle. Nejsou to plavecké brýle. Já jsem chtěla Vltavu pochválit za věc, kterou taky dlouhodobě sleduju na jejich vlnách. Loni v létě vysílala Vltava audioseriál V horách šílenství s Igorem Barešem a to osobně odstartovalo moje poblouznění z neuvěřitelně bizarního a aspoň pro mě i velmi také vtipného světa Phila Howarda Lovecrafta. Vltava se tomuto autorovi věnuje často a tak jsem slyšela, myslím, všechno, co se tady na stanici od něj produkovalo. Přečetla jsem na základě toho i většinu jeho povídek a dokonce si z knihovny půjčila komiks o jeho životě, který se jmenuje Ten, kdo psal v temnotách. A já bych posluchačům a posluchačkám chtěla moc doporučit jeho povídku Barvy z kosmu, někdy překládanou jako Barvy z vesmíru, která je opravdu velice zdařile napsaná, podle mě. Tak to byla Anna Herza Tydlitátová, Hanka Maleníková. Já jsem naprosto nadšená z dopisu Olze, z rozhlasové verze původně divadelní inscenace z divadla v Dlouhé v režii Dua Scooter. Takový zážitek, tolik humoru a tolik pravdy. Balíček roste. A je to vlastně starý známý text nebo texty, dopisy Olze, korespondence mezi Václavem Havlem a Olgou Havlovou, ale v tomto podání, v této verzi úplně fantastické. Já k tomu dodám, že já jsem nedávno moderovala takové uvedení v knihovně Václava Havla, kde režiséři, tedy tandem Scooter byl. Bavili jsme se o tom, jak tahle ta rozhlasová verze vznikala a oni mimo jiné říkali, že všichni ti herci z divadla v Dlouhé, kde původně se tahle ta inscenace hrála, se do toho tak zamilovali, že nikdo z nich nechtěl být vynechán pro tu rozhlasovou verzi a všichni hrozně stáli o to, aby se jaksi mohli toho natáčení zúčastnit a říkali, že tam vlastně s velkou radostí aplikovali to, co do sebe nasáli za těch 5 let, co se to hrálo. Takže takhle oblíbená ta inscenace byla i mezi samotnými herci. Tam je vlastně jenom krásné, jak to vůbec nemá žádnou posvátnou, jako v sobě nějakou jako opatrnost vůči Václavu Havlovi a o to je ten jeho obraz komplexnější. Václav Havel tam velmi sympaticky z toho vychází jako pěkný sekírník, taktéž. jo. A Tereza Lišková? Já navážu na vlnu faninkovství a zamilovanosti. Já jsem si letos na jaře díky Vltavě připomněla svůj vztah k Jakubu Arbesovi, když Vltava uvedla v premiéře rozhlasovou hru na základě jeho romaneta Zázračná Madonna. Zvukový design dělal Miro Todt a režíroval ji Ondřej Štefaňák. Bylo to opravdu bytelný posluchačský zážitek. Já navážu dalším bytelným posluchačským zážitkem, který mi připravil Jiří Vyorálek, co by interpret Četby s hvězdičkou knihy Marka Lanigana Zpívej pospátku a plač. Ta četba měla premiéru 18. listopadu
a zhltla jsem ji opravdu jako malinu, ačkoliv to tedy vůbec nebyl jednoduchý poslech, protože Mark Lanegan v podstatě polovinu svého života strávil tím, že fetoval a vyfetoval se opravdu až na naprosté dno, ze kterého se mu tedy podařilo potom se odrazit a ještě přes 20 let žít a skládat hudbu a koncertovat. A ráda bych tím vlastně navázala i na to, že se mi moc líbí, jak Vltava obecně pracuje s nově vzniklými texty a tématy, která jsou relevantní pro mladou nebo střední generaci. Moc pěkně se povedl třeba i podcast Cobain, který připravil Pavel Klusák. A ráda bych teďko rovnou navázala na naše Art Café. Já se rovnou přihlásím s rozhovorem s brněnským výtvarníkem a street artistou Timem, který se rozhodl, že přijde do rozhlasu dát rozhovor. Sice se samozřejmě nechtěl nechat fotit a mluvil o tom, že otázka jaksi toho skrytí a života pod maskou je pro ně ještě pořád docela důležitá. Nicméně mluvil velmi upřímně, čili rozhovor o jeho výstavě v Domě umění moc doporučuji. Toho rozhovoru se zúčastnila ještě kurátorka Terezie Petišková a nakladatel a spisovatel Martin Reiner. Tak na co vy rádi vzpomínáte? Anna Herza Tidlitátová, prosím. Já moc ráda vzpomínám na vysílání z letošního ledna. To bylo o ekologické a psychické udržitelnosti studia na FAMu. Měla jsem tady děkanku Andreu Slovákovou, potom jsem tady měla Pavlínu Junovou, která je ombudsmankou školy. Měla jsem tady studentku Olgu Srstkovou, která o tom mluvila ze své perspektivy studentky dokumentárního filmu a taky ambasadorku udržitelnosti Anu Tabáškovou. Prosím, Hanka Malaníková. Já jsem v červnu měla krásné Art Café, které bylo na téma zvuková ekologie a sonické krásy světa. A moc mě jako blažilo setkání s židlochovickým místostarostou a vášnivým lovcem zvuku Tomášem Šenkyříkem. Úplně si do dneška pamatuju opravdu jako, že ta vášeň pro zvuk je vlastně vášeň pro jako pozornost ke světu kolem nás. A já jsem si úplně říkala, tyjo, kdyby všichni místostarostové měli takovou pozornost prostě ke světu kolem nás, tak do dneška na to ráda vzpomínám. My se mohli potom dělat takové festivaly starostů, o místo starostů a jejich zájmu o kulturu. Já jsem jednou dělala Art Café o politicích, jako kteří jsou zároveň vlastně v umění, v kultuře činí. Můj oblíbený velvarský starosta a skvělý divadelník. A to je prostě taky, no, jsou tací. Mm-hmm. Jsou to vždycky dobří politici. Vždy je to zvukově výživné Art Café, jak si vzpomínám. Jedno i druhé. A Tereza Lišková? Já jsem si naplnila takovou svou dlouholetou touhu vysílat o vzdoru, revolucích a rebelství v rámci kultury. A v listopadu jsem pozvala do studia Fedora Gála a divadelníka Karla Kratochvíla a povídali jsme si o tom, že vzdor je bytostným přetlakem a že rebelovat je za určitých okolností normální. Zdravé. Já jsem tohleto Art Café zrovna chytla živě, velmi jsem si ho užila a samozřejmě doporučuji vám ho k poslechu ze záznamu na vltava.rozhlas.cz. Tam ostatně najdete všechna Art Café. Blížíme se, milé dámy, milí posluchači, milé posluchačky, ke konci a proto vás prosím úplně stručně, na co se těšíte v roce 2025 z kultury? Tak pro mě osobně to bude 60. ročník festivalu Akademia Film Olomouc. Pro mě to bude první ročník festivalu Císařovy nové šaty ve Vile Štvanice na počest profesora Jana Císaře. A pro mě to budou 3 balíčky, které kultura podle mě přinese do našeho světa a bude to láska, vzdor a svobodomyslnost. A já se těším na velkou výstavu k 90. narozeninám grafičky Aleny Kučerové, kterou má v plánu Kutnohorský Gask. Tak, to bylo z dnešního bilančního Art Café všechno. Moc krát děkuju Tereze Liškové, Hance Malaníkové, Aně Herza Tidlitátové za to, že přišli do dnešního bilančního Art Café a podělili se o své tipy. Díky moc. My děkujeme, že nás posloucháte a buďte s námi i v příštím roce. Ano, děkujeme. Nashledanou. Krásný večer. A na závěr si zahrajeme hned 2 skladby. První skladbu od písničkáře Džumelce, která se jmenuje Čoues Kláves, vybrala Tereza Lišková a druhou skladbu Dance od skupiny 2 z aktuální desky Piri Piri vybrala Hanka Malaníková. A od mikrofonu už se také loučí a příjemný poslech dalších vltavských pořadů přeje Hana Slíbová. Čauves, čauves.